Takže zdarec lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska je to druhá část z Dragons na Mineplexu a dneska mám chuť natočit i třetí díl naší vanily, pěkně rozdělaný. Takže za 4 minuty začínáme, což je úplně super, tak si počkáme, až se nám to tak načte. No, tak, co za chvilku bude, pak se vrhneme do hry a bude to už super. Tak jo, jsme tady. Tady je dost těžká mapa, se mi zdá teda jako. Jinak nakonec videa vám ukážu, že já jsem to v offscreenu hrál, Dragons, a pak vám ukážu fotku, kolikátý jsem byl. Na mě je to docela úspěch. Ale bylo to fakt waffles, jako, musím uznat. Ty, takový nálety se. Tak to bylo pěkně hnusný. Ale vidím nálety na mě. Ne, on to vytočil, ten drak. Pozor! Oh, tyjo. To bylo jen tak. Vrací se. Jak to, že ještě nikdo neumřel? Tyjo. Dobrý, že někdo umřel. Ne. Dobrý. Na čím to stojím? Ta umřu, co nevidět. Tak jsem mrtvej. Tak si dáme pak ještě jednu hru. Já dám. No tak počkáme, až všichni dohrajou. Už někdo spad. Je na 3. místě teda. Teď jsou hlavně tamhle ty draci, no. Teď to chci jenom, aby někdo umřel. Tak pojď, nalet do nich. Tak vypadá to, že umře tamten. Tak super. Tak jdem na další hru, hned se na to vrhnem. Se musím vypáhnout. Dobrý. Jinak jsem si viděl dost gemů. Jenom pár, jakoby teď jich mám jich málo, ale to je z toho důvodu, že já jsem moc na Mineplexu nehrál. Já jsem tam jednou připojil a strašně, ale úplně brutálně se mi to tam lagovalo. Tak jsem si říkal, že to není serverem a pak to je lepší. Ale teď je 2.4. Někdy kolem 5. nebo 6. by se měl dostat ten komp. Co se opět těším. Bude úplně super. Takhle, je to herní noťaz. Takhle vám to řeknu. Pět, 4, 3, 2, 1, jdem tam! Tak. Tady tu mapu jsme, myslím, že hráli v minulém díle, části 1. Ale dneska ještě budu natáčet 3. díl vanily, já už jsem dneska za den, by jsem natočil asi 3 videa a z toho jedno je tam už daný. A tenhle spadnul hned na začátku.
No nic. Takže oni už nás tady budou bombardovat teda. Musím si je schovat. Oh. Oh, to bylo úplně zasekaný. To nebyl zrovna nejlepší nápad, jak se koukám. To vůbec nebyl dobrý nápad. Dobrý? No, blbý. Tak nic, no. Já si dám podívám, jak dlouho se nám to nahrává. 5 minut. Tak to, aby jsem si dal ještě nějaký survival games. Nebo něco. Nebo prostě něco delšího. Já si dám takhle lobby. A co bychom si dali za minihru teda? No, fakt nevím. Castle Side jsme točili předtím. To jsem točil s Elsnerem 1, 2, 3 a s Davem. Tyjo, tak co by se natočil? Ještě. Tak pojďme na Super Smash Mobs. Sice to není moc dlouhý, ale... Tak, co se dá dělat? Já si vezmu tady takhle... Lukostřelce tady. A počkáme si, až si to bude připojovat. 5, 4, 3, 2, 1. Začínáme, super. Tak už se těším, protože já mám luk a to úplně miluju. A tohle je dobrý, ta malá čestka. Ten malý krafťák, to je hustý. Co? Jak musím uznat, že jsem to skoro nikdy nehrál, jenom jednou snad. Takže já vůbec nic o té hře nevím, takže vám o ní nic neřeknu. Takže tak no, ale já mám jenom pár šípů. Oh. Ne. Slepice, hnusná, slepice. Je to jenom slepička. Oh, ne. Jo, a jo, vlastně tam, to je na životy. To je na životy, super. Teď, já už mám jenom 3 teda. Jak jsem se teď kouknul. Takže ten na životy, což není zrovna nejlepší, jako je to dobrý, ale lepší by to bylo podle mě. Ty mají takový damage, ty slepice. No já jsem tady jediný skladík, jsem zase mrtvej, tyjo, to je blbý. Už mám jenom 2 životy teda. Co když jsem se pak někde schoval a čekal jenom, až se dozabijou? Tak já se tady takhle schovám. Budu se koukat. Tak si tamhle který, Nebo mají týmy? Ne, už někdo umřel. Tady už má někdo jenom jeden ten život. Hop. No, tak to jsem teda strefil úplně nádherně. Já se ho bojím. Ne, ty vajíčka ne, prosím, ne, ty ne. Tak když jdou na mě 2, ty jsou hnusný. Tak
Tak jo, to nebyl zrovna nejlepší nápad. Schováme se znova za ten páhonek. Ať se pozabijou. Já umřu, pane bože, já umřu. No, tak dobrý, no, jsem tvej. Takže... tak to bylo úplně super, teda se podívám dlouho, 10 minut, to je úplně super. Tak. Tohle to... Já dám lobby. Tohle to nebyla zrovna nejpovedenější hra. To fakt musím uznat. To nebylo zrovna povedený. A asi to teď ukončím to video. Takže... Já se s váma loučím a čus.